K nám dnes přijali dvě věhlasné osobnosti automobilového sportu. Rally Posádka, pánové Josef Podehnal. A Stanislav Malina. Já je tímto u nás srdečně vítám, no a pokud mám správné informace, tak by se dnes mělo jednat o jejich vůbec první vystoupení, respektive besedu tohohle druhu, takže jim strašně moc děkuji za projevenou odvahu a že vážili cestu sem k nám do Ledec. Povídat si s nimi dneska bude předseda našeho spolku, Luboš Šmída. Mimochodem svého času také vášnivý automobilový amatérský závodník a účastník mnoha klání na zamrzlém okruhu na louce v nedalekém městci. Ještě než se dostaneme k samotnému závodnickému povídání, zdržím vás několika organizačními informacemi. Dnešní besídka by měla trvat něco okolo hodiny a půl. V půlce bude přestávka, pokud byste měli jakékoliv dotazy, tak se na ně dostane řada před pauzou a pak na závěr. Jinak v průběhu povídání samozřejmě pijte, konzumujte, co hrdlo ráčí. Kromě ledecké 11, 12 a 14 je na výčepu připraveno něco k zakousnutí, konkrétně ohřívané párky. Jinak v průběhu povídání mezi vámi pošleme kasičku s dobrovolným vstupným, takže doufám, že se nám vrátí. A budeme moc rádi, když nám touto formou přispějete na naši další spolkovou činnost, která čítá sportovní turnaje, ledeckou lávku, sraz přátel značky Javane, který jste všichni srdečně zváni, jak jste si už všimli za mnou. Tohle bude ode mě asi pro tuto chvíli vše a já už předám slovo našim řečníkům. Tak jo, přátelé, já se představím. Jmenuji se Luboš Šmída, jak říká Tomáš, jsem členem hodněřek předsedou, děkuji za tu poctu toho našeho spolku. A tohle, co jsme dneska vymysleli, tak v podstatě vzniklo tak nějak náhodou, že jsme nějaké povídání už tady dělali v minulosti, ale bylo to v rámci povídání o Javách. Měli jsme tady cestovatele, kteří na Pídňouru projíždějí Evropu, byli v Rusku, byli v Černobylu, byli v Mexiku, já nevím kde, bylo to hrozně zajímavý. A tak jsme dostali nápad, že bychom mohli udělat ještě trošičku něco jiného. A já jsem si vzpomněl, nebo takhle, plánovali jsme koho pozvat na letošní sraz jako hosta. Kdo se vězíte pravidelně, letos bude už 8. ročník, měli jsme tady zajímavé lidi, asi ten nejznámější byl Pepán Macháček, účastník Dakaru a potom závodník na ploché dráze Jiříček Štancel. Takže to byly největší osobnosti, které tady byly. Byly tady i další, nebudu jmenovat. A tak jsme si říkali, že by bylo dobré taky, aby jsme se pozvali někoho, kdo není tak zdaleka. A já jsem si vzpomněl na své mládí, když mě bylo 18 let a dostal jsem řidičský průkaz. Pracoval jsem v tiskárně v Rychnově nad Kněžnou a shodou okolností vedle té tiskárny byla stodola, chalupa s garáží a v ní bydlel pan Aleš Majšajdr se svým bratrem a měli kamaráda Slávu Malinu a oni tam stavěli závodní kupátko. Já to úplně žral, já jsem byl víc v garáži než v práci a každou volnou chvilku, když jsem mohl odbašli odběhnout, tak jsem věnoval okukování a povídání si s nima. Teď se vrátím do a já se chlapů zeptám na nějakou první otázku. Začátky. Jak jste se dostali k závodění a jak jste k tomu vůbec přičuchli? Tak jestli můžu, tak já prapůvodně ze mě měl být motokrosář. Ale skoro na
náhod jsem v 17. měl nehodu na motocyklu, měl jsem zlomenou ruku, no, takže motocross skončil, no a tak potom... Potom jsem jako si koupil 18. auto, když jsem se vyučil, no a tady se jezdil v Rychnově, se jezdil Štítorlické hor, že jo, a tak mě to tak jako bralo a tak jsme postavili auto a od té doby jsme začali prostě jezdit, no, takže první moje auto byla tisícovka, no a s tou jsme začali jezdit, jo. Sado, je to vrůte. Vrůte jim. Já jsem nejezdil, jsem neuměl řídit. Zapněte si mikrofon. Postavit to zpátku. A tím to zašlo. Tím, že já jsem byl denně, nebo když to šlo, já jsem byl mažet u garáží a zdržovali jsme tě od práce. Já ještě navážu na tu otázku, ty jsi říkal, že to bylo první auto. Jak jste vůbec tomu prvnímu autu přišli? To bylo rodinné auto, ty jsi jezdil s manželkou na výlety a druhý den seděl v závodňáku, nebo jak to bylo? Ne, tak to první auto, tu tisícovku, to jsem si koupil sám jako. Jo. A potom vlastně ten první rok, co jsem s tím je, odjel jsem asi dvě soutěže a celkem se dařilo. A takže jsme si vyjeli druhou výkonnostní třídu, až tenkrát to nebylo, jako to je dneska, že prostě kdo má peníze, tak si koupí licenci a může jezdit velký závody. Jo, to tenkrát nebylo, tenkrát se k tomu musel prostě nějakýma výsledkama dopracovat. Jo. Takže když jsme si vyjeli tu druhou třídu, že jo, a tenkrát byla přede mnou vojna, že jo. Měl jsem jít na vojnu, takže já jsem na vojnu jít nechtěl, takže jsem scháněl prostě nějaký kličky, jak se tomu vyhnout, no, jenže pak shodou okolností se mě naskytla příležitost, že bych mohl jít do Rukly, jezdit jako soutěže, no, tak jsem říkal, no, tak to bych ty dva roky tam přežil, že jo, a mohl bych závodit, mohl bych dělat to, co jsem chtěl, no, takže to nějakých složitých věcí asi třikrát mě měnili povolávací rozkaz, než jsem se dostal na tu správnou vojnu. A když jsem byl v přijímači, tak tyhle ty soutěžáci měli sídlo v Nitře. Tam byli ještě ty autokrosaři nebo co a byli tam tyhle soutěžáci. No jenže v té době, kdy jsem byl v přijímači, tak se tam stal nějaký průser, nějaká rozkrádačka nebo co a oni tyhle soutěžáci tam prostě zlikvidovali. No. Takže tím to skončilo, takže jsem si odkroutil vojnu. No a přišel jsem po vojně, no a tak jsem si zase koupil nějaký auto, to už jsem tu Škodovku neměl, no, tak jsem si koupil nějakého Moskvíče za pár korun, peníze jsem neměl moc, no tak jsem si koupil za pár korun Moskvíče. Jo, no a shodou okolností zase to byl podzim, jela se v Rychnově rally, že jo, tak jsem říkal, tak se dá jet se vším, no tak jsme do toho udělali rám a tím jsem začal prostě s Moskvičem. Sando, něco k tomu chceš takhle dodat ty? No, já jsem začínal s Alešem, jo, mě ukecal, že s tím nemá kdo je, tak jsem s tím asi 3 roky odjel, vyjeli jsme nějaký dvojku, no a pak to spadlo a když se jela Rychnov a jela se Javornice, tak nám to tam kleklo, tak jsem se šel podívat do těch serpentin. A když jsem viděl Pepika s Moskvičem, jak brousí Prahy vozem, tak jsem si říkal, v tom bych se chtěl svíst. Od té doby prakticky to bylo takové, že Pepik jednou večer poslal bráchu a ten řekl, ale zítra jedeš s Pepikem na závody, to je ještě s Vaškem Dosálovým. A já jsem říkal, že jsi blázen, ne, já jsem s autobusem do Brna na veletrh a všechno jsem zařídil. S autobusem pojede někdo jiný a ráno jsem byl s Pepikem na závody. No a tím to začalo vlastně, bylo hned, bylo pak ještě jednou a
Vaškovi se to nechtělo jet, no tak se spolu nesliváčí. Já se zeptám, protože pozice spolujezdce je specifická. On v podstatě z toho závodu asi mnoho nemá, protože celou dobu, co je na tom horkým křesle spolujezdce, tak čumí do toho rozpisu. Kde, kdo a jak ses naučil ty rozpisy psát a hlavně je číst a předávat šoférovi? To psát, to jsem koukal a prakticky psát mohl to, co mě Pepík nadiktoval. To nejde, akorát, že my jsme jezdili teda starý rozpis, dneska už se to nejezdí. Jo, a to tak jsme se domluvili. No. Takhle, možná, že to bude úplně blbá otázka a že ti to nepůjde, jo? Ale zeptám se, jak ta komunikace vypadá? Ty mu říkáš, brzdí, přidej, bacha, zatáčka, a nebo jak, co jsi mu povídal? To je pod číslama, no my jsme jezdili třeba na kvalty. Jo, dřív se to tak jezdilo, že třeba, já nevím, jo, trojkou, jo, a říkal jsem mu, pak byly A, B, C, D písmenka, a když jsem mu řekl 3 C, no, tak to znamenalo, že tam musel někde přibrzdit. Jo, a pak už se to skládalo dohromady, no, to dělal třeba A, B, tak si ho splnil ho obraz, ale to záleželo na něm, no. Někdy stejně neposlouchal. Ne, tak se tam... Peti, jezdil zhodně na oči z kraje, anebo jsi ho opravdu bral, že je vedle tebe? Ne, tak bral jsem to, že byl vedle mě, to co jsem si nadiktoval, co si napsal, tak jako jsem se snažil to respektovat, ale já možná mám ten dar takovej, že já si dost pamatuju, jo? Takže... On má okrutnou výhodu, že dobře jezdí na oči. Chlapi, v těch začátkách měli jste nějaký vzor, kdo vám v té době tady v republice, nebo v zahraničí se mnoho nemluvilo, asi ani nevědělo, ale aspoň tady v republice, nebo tady v tom regionu východočeský, měli jste někoho, koho byste chtěli jako vyzdvihnout, napodobit a říct si, jo, ten jede takhle bych chtěl jet. No, my jsme měli výhodu, že vlastně tady byla špička, byl tady Šedivka, byl tady Udlínek, jo, a Joska se Šedivkou, vlastně se dá říct, že byli kamarádi, jsme se znali s Frantou a to jako, vzory jsme tady měli, jako o to nejde. Jasně, automobilka v podstatě byla, kdybyste ji měli u nosu, že jo? No, toho Šedivaka, Láďu Zelenýho, nebo ten začal pozdějic možná, že Udlínek, já jen co si pamatuju, padně ty jména. Taky na něj dojde. Tak. Přátelé, nebo chlapi, jakých závodů jste se účastnili a s jakými auty? To už tady bylo trošku řečeno, ale ještě jednou asi můžeme. Já bych ještě k tomu Moskvičovi, že jo, prostě tady to nikdo nejezdil, že jo. Já jsem byl jediný, jako kdo tady v republice s tím začal a tak jako bylo to trochu složitý. Toho Ragolina dostat do toho stavu, do jakého jsme ho dostali, protože nic se nedalo na to sehnat. Česko se muselo vymyslet a prostě vyrobit, jo. Na Škodovky se to dalo sehnat, na Žiguli. Tady taky Metalex to dělal, že jo, ale tohle Moskviče toho nikdo nedělal, jo. Měli jsme nějaký kontakty i přímo jako na tady zastoupení Rusky, co tady byl autoexport, ale bohužel z nich se nedalo nic vydolovat. Jo, takže to auto se prostě postavilo podle obrázku, co jsme sehnali homologační list na to, že jo, co bylo homologovaný, tak podle obrázku a to jsme to, tak podle toho se to auto prostě dělalo a všechno se vymýšlelo, že jo. Takhle, bylo hodně těžký v té době, když jste přijeli na technickou prohlídku, říká se to tak asi, že jo. A vy ten Moskvič splnil to, co v té době splňovat měl, anebo viděl, jo, to je Moskvič, to je ruský auto, to může. Bylo to úplně dobrý, protože ty technický komisaři tohle auto vůbec neměli zmáknutý, oni měli zmáknutý Škodovky a Žiguliky, tak tam věděli, co to, ale o tomhle autě moc nevěděli, takže tam jsme měli výhodu v tomhle tom, no. Dobrá, teďka se vrátím trošku do takového privátní otázka. Co vám k tomu říkali a jaký reakce byly vašich rodin, vašich manželek, s
samozřejmě možná v té době asi děti ještě ne. Jak se na to ty vaše drahé polovičky dívaly, když jste do toho sedli a teď vás viděli, že vás možná už neuvidějí? No, já můžu říct, že jsem měl doma perfektní zážitek. Kluci jezdili na závody s náma, když to, že jo, máma mě nenadávala, ta spíš mě přála než to, takže jako já nemůžu naříkat. Já můžu říct, že mě taky jako doma podporovali, brácha mě podporoval v tomhle tom hodně, to jako musím poděkovat za tohle, jako že kolem toho technických věcí a toho. A měl jsem opravdu dobrou partu kluců, kterým se kolem mě motali a kterým mě chodili pomáhat auto připravovat, stavět to, vymýšlet. A, no, takže měl jsem docela fakt dobrou partu lidí. Děkuju a já bych poprosil tady kluci v režii, že bychom si chvilku pustili něco živýho, tak jak jste na ty trati jezdili. Jo? Dívejte se pospolu s námi, asi jste to viděli, ale ne moc, zrovna moc takhle čerství, aby jsme viděli, jak tam jízda tím Moskvičem opravdu vypadá. A pak se zase budeme povídat. Dispečera, tak zkrátka v sobotu nebo už v pátek kamiony v Týništi nejezdili, nebo už od čtvrtka, protože byly potřeba, aby stáli tady v Lecích a posloužili lidem jako tribuny. Dneska, kdybyste šli za nějakým dopravcem, ať jí sem dá na 3 dny, návěsy 3 nebo 4, taká byla atmosféra na závodě. Teď si myslím mezi vámi, mezi jednotlivými posádkami. Byli jste veliký kamarádi, nebo jste byli na sebe jako psi, když takhle řeknu, rozumíte? To můžu říct, že to byla fakt jedna velká rodina, jako kamarádů, jo. A když se závodilo, tak se závodilo, to se jelo hlava ne hlava, že jo. Ale když se nezávodilo, nebo mezi těma závodama, když někdo něco potřeboval, jo, tak mu vždycky každý vyhověl. Já třeba jsem měl výhodu, že jsme měli ten stěhovák. Já jsem byl, řeknu možná první, kdo měl takovýhle velký auto, jo, na závody. Všechny to tam vozili na vlékách nebo maximálně nějakou AVI. Takže my jsme měli ten stěhovák, já jsem tam měl autogen, já jsem tam měl centrálu. Jo, takže když náhodou někdo něco potřeboval svařit nebo něco udělat, tak prostě přišel a normálně to kluci udělali. Nebo můžu říct, třeba jeli jsme do Košíc a s náma ve třídě závodil nějaký kluk tamhle z Třebíče a on tam jel sám jenom se spolujezdcem, neměl ani doprovod a kluci moji mu dělali doprovod, že jo. A závodili jsme proti sobě, že jo. Takhle to tenkrát fungovalo, že jo. A hlavně bylo to, že i když to byli reprezentanti, ať to bylo Kuajzár nebo Moskva, nebyl problém se s nima bavit. Tak to by přišla bavit se s tebou. Dneska je to daleko horší s tou špičkou. Babi, krásný. Přátelé, máte teďka někdo, než si dáme přestávku, abyste se mohli vyvkodat, dojít se vyčurat? Máte na chlapy, jak na Pepu, tak na Standu, otázky? Máme prostor teďka, ptejte se. My jsme si nějakou osnovu udělali, na co se budeme ptát. My jsme vševědové, prosím, ptejte se. To auto mělo téměř
12 metráků, takže bylo těžký, jo, to těžký a na to, že já nevím, nám se podařilo z toho motoru vydolovat, když to byl takový nejlepší motor, tak nějakých 135 koní tam asi bylo, jo, tak jak jsme to brzdili na brzdě v průmyslovce na zadních kolech, takže tak nějak, no, takže prostě do kopce to tolik nejelo, no, tak o to jsem musel přidat vždycky z kopce, že jo. To bylo ruský a mělo to materiál, to, co oni museli jezdit pomalu po kamenech, aby si to nerozmlátili, tak by jsme mohli jet kudlu, protože to auto to vydrželo. A jestli někdo nestihl mu třeba se teplice po těch vrškách, tak to byla katastrofa. To. A ta nejhorší bylo to, že každý říká, tam to prodám, vlastně nechám rozbít auto. No pak tam všechny stejně letěl je plán. No, ano, tenkrát to byla prostě výhoda, že prostě fakt se dalo trénovat, jak kdo potřeboval, jo. Někomu to stačilo projet dvakrát, třikrát, někdo to třeba potřeboval projet desetkrát, že jo. Dneska oni mají GPSky, mají střeknout dva průjezdy třeba, že jo, teď tam musí jet 50 nebo 60, že jo. Jo, takže tenkrát to bylo úplně něco jiného, že jo. Tenkrát se to dalo při tom tréninku, když byl člověk trošku rozumný a to, a nedělal blbiny, tak se to dalo trošku už přizpůsobit k tomu závodu, jo? Že jo, tu rychlost dosáhnout, nebo to dneska to vůbec je nemožný, že jo. Dneska oni opravdu to tam můžou si napsat a pak to projedou, jenom zkontrolují, jestli to tak sedí, to co je, ale pak ta realita, když tam jede pak na ostro, tak je úplně nějaká jinačí třeba kolikrát, jo. Hlavně byly tyhle servisy. Když dělal doprovod tam, kde potřeboval, takže my jsme byli třeba za každou vložkou, na nás někdo čekal. Takže když jsme udělali dvě gumy na vložce, tak jsme vyměnili. Dneska, když udělá dvě gumy na vložce, tak se může zabít, protože musí jezdit po prázdnejch. No, je fakt, že ten doprovod najezdil třikrát tolik kilometrů jako my. Já děkuju, chlapu. Přátelé, další nějaký dotaz, než bude pauza? Jak to jezdilo rychle? Jaká byla maximálka? Nebo? No tak maximálka, podle toho, jaký tam byl převod a jaký tam byly pneumatiky, tak maximálka tak těch 160 asi, no. 160 do 170, víc to, nejelo asi. Ono kolikrát to bylo až dost, prostě to ukočírovat, tuhle rychlost. Tak jo, chlapi, já vám děkuju pro tuto chvíli a poprosím, že jsme si osvítili. Kdyby, že jo, hokejisti jestli mají předtím, jo, a nebo ne, že jo. Jak to bylo u vás? Pomáhalo vám to, nebo vás to rozptylovalo, nebo... Jak to bylo? No, holky nikdy nemohli rozptylovat. To byla vždycky nádhera. Na to se vždycky našel čas chvíli. Ten obrázek, co jste viděli předtím, tak to bylo auto to současné, které je, to bylo nově postavené a odjelo to asi 4 rychlostní zkoušky a takhle dopadlo. To bylo odjížděli jsme tenkrát do Teplic, to byly první závody a v pátek jsem to byl v poledne pojistit na pojišťovně v Rychnově. Ale to zapomnělo, že jsem půjdel pět tolik od mámky na nás. A v pondělí ráno jsem už tam byl vyřizovat škodu. No tak teď jsme u toho. Kolik autech bylo? To je pořád to původní, nebo kolik jste jich stačili roztřískat tak, že muselo být jiný? Tak tohleto současné, co je, co jste viděli tady to rozbitý, tak to bylo jako první z toho, takhle jak ho vidíte. A vlastně po
po tom rozbití v těch Teplicích, tak jsme postavili úplně nový, úplně z nový karoserie. Koupili jsme tenkrát novou vybavenou karoserii, volakovanou, asi za 40 tisíc nebo kolik tenkrát stála, a z toho se udělal závodák, který je doteďka jakoby současné ještě, co je, tak to je furt ta původní karoserie. Jo, tak to je ten, který jsme slíbili, že ho uvidíme tady letos na dalším ročníku se nazvou Přátel Jali. Doufejme, že jo, pokud bude celé. Ne, Pepa nám to tady slíbí teďka, jste svědci, je nás tady hodně, že to auto tady 10. června bude stát na tom nejčestnějším místě. Pepo, slibuješ? No, já vám to neslíbím, protože jede se, týden předtím se jede podrobická rally a jak to dopadne, to vidíte nahoře. Tak my jsme to zamluvili trošičku, největší úspěch. Čeho si nejvíc ceníte? Třeba jste museli vyhrát, jo? Ale celý se to vyvíjelo nějak blbě a nakonec to vypadalo skvěle. A jako z čeho jste měli nejhezčí pocit, z kterého závodu a z kterého jste opravdu odcházeli a mohli jste si tady do hrudě zapušit, já jsem dobrý. Já můžu říct, tak asi, nevím, řekl bych možná tu, v tom 83. roce, kdy jsme jeli ještě Škoda Rally se to jmenovalo, že jo? Takže tam jsme, myslím, docela slušně zajeli a byli tam, jeli tam mezi náma tenkrát i Audi Quattro a Němci, když viděli naše časy na rychlostních zkouškách, tak kroutili hlavou a vůbec nevěřili, že prostě místím z toho popelnice, když to tak řeknu, můžem takhle prostě jet, že jo? Tak to byl asi takovej nejlepší, jako bych řekl, možná výsledek, no a jináč vlastně v té třídě v mistrovství republiky jsme furt, když nebyly problémy, tak jsme se furt pomalu na stupních vítězů jsme se pohybovali. Krásný, přátelé, to zasluhuje potlesk, ano. Děkuji. Když se díváme na ty fotky, tak mně připadá, že to auto jezdilo víc po dvou kolech nebo někdy jenom po jednom, než po všech čtyřech. Jak jste ty horizonty dávali? No, tak vidíte, jak jsme dávali. Snažili jsme se lítat. A prostě bylo to auto prostě bylo těžký, že jo? To auto výkon zase takovej nemělo, no tak prostě tam, kde to šlo tak a rozjelo se to, tak jsme museli jet. Když jsme chtěli stačit těm druhým. A nebo být ještě lepší. Tak, další téma tady máme, bylo citováno už ve vašich dotazech, nicméně já je ještě doplním trošičku. Nejdůležitější prvky na vašem autě. Výkon, podvozek, brzdy. Co na tom bylo v té době nejdůležitější? Tak hlavně tam byl důležitý ten podvozek, jo, to já říkám, to je nejdůležitější, můžete mít výkon, jaký chcete, ale když vás to auto nebude poslouchat a nebude sedět na té silnici, tak vám výkon je k ničemu, že jo. No, takže jsme se snažili prostě udělat ten podvozek, jak to šlo, jak to Rusové měli homologovaný, že jo. Podařilo se mně i tenkrát v té době sehnat tlumiče na to dobrý, jako bych řekl, nějaký saxi, který tenkrát v té době byl to ranec peněz, jo? To stálo 25 tisíc, jsem za ně dával, jo? Tak si vemte, to byl roční plat takového průměrného dělníka. No. A i ten motor, ten výkon, no, protože tak vemte, ten sériový Moskvič měl asi 80 koní zhruba, že jo? No a nám nějakýma těma úpravama, co jsme my na tom udělali a co jsme měli možnosti, no tak jsme se dostali na nějakých asi 135 koní zhruba, no do 140, víc to nemělo. No, ale ta váha byla velká, no tam bylo, říkám, 12 metráků to mělo.
Karburátor, já vím, že jsem byl škodovkář, že jo, a kdo nesměl, neměl osměkánalovou hlavu, že jo, a neměl tam dva dvojitý vébry, tak to nebylo ono. Jak to bylo u Moskviče? Moskvič, oni ho měli homologovanýho právě s dvouma vébrama, 45, jo, takže to tam bylo jako, tak to se dokázalo nakrmit. To se dokázalo nakrmit. Tak k tomu směřuje další otázka, jaká byla spotřeba toho stroje na těch závodech? Tak na, normálně na těch přejezdech takhle to bylo tak kolem těch 15-16 litrů, ale na té hořce, když se pak jelo, tak to bylo 30, 35 litrů zhruba to mělo. Co brzdy? Na tom Moskviči předpokládám, že byly bubnový brzdy, nebo to mělo kotouč už někde? Vepředu to mělo kotoučový brzdy, vzadu bubnový, no a my jsme jeli sériový, jo, řekl bych, že to v rámci možnosti brzdilo, no, ale já jsem potřeboval jet, já jsem nemohl brzdit moc. Snad doplní něco. No brzdy ty byly vynikající. Ale fakt, my jsme jeli originál ruský, protože žádný jiný destičky třeba vepředu nevydrželi. A ty destičky nám vydržely, nevím, 4 závody, možná i víc. Chlapi, jak to bylo s pneumatikama, s obutím? Já nevím, tam byly 15-palcový kola, 14-palcový? 13. Normálně 13-palcový kola tam byly a my jsme používali nejdřív na tom starým modrým ještě, no, tak jsme měli udělaný plechový disky, jsme si udělali jako sami široký a potom na tomhle novým autě, tak tam už jsme jeli elektronový kola ze Žigulíka. A pneumatiky, bylo to jenom paru, nebo se nechalo v té době pořídit něco jako vonělějšího? No, to jste byl rád, když jste sehnal barunky dobrý, takže nic vonělějšího nebylo. Tam akorát fabrika a Slušovice, ty jeli Micheliny, že jo, když to, ale jinak všechno jsme jeli na barunkách. A to byly většinou jedna směs, žádný nějaký mokrý, suchý, jo, to prostě to, co upekli, tak to bylo, že jo. No, ty spotřeby jsme asi odešli, tam jsme se nebavili. Kolik to bralo ten Moskvič? V tom ostrým zápřahu, to se neměřilo, nebo nějak jste měli, dolejovali jste před každou vložkou, jeli jste spolu nádržení nebo na hraně, abyste byli lehčí, jak to bylo? Ne, my jsme tu váhu už neřešili, to už bylo jedno, jestli to má o 20 kg víc nebo ne. My spíš jsme radši měli tu nádrž, aby měli dost benzínu, protože jako, že by došlo, to bylo špatný, no, ale tak těch v průměru nějakých na té vložce to bralo kolem těch 35-30 litrů, no, si to vzalo. Chtěl aspoň tady tu Podorlickou jet a jezdíme nějaké legendy, se scházíme ty staří pánové, který jezdili jako, řeknu, třeba Venca Pechu starý, Milan Zapadlu, jo, a tato éra lidí, který jsme jezdili v těch 80. letech, tak dvakrát za rok jezdíme takový sranda závody, tam v Bělej pod Bezdězem a v Písku. A tak to bych asi chtěl jet, pokud budeme zdraví. Výborně to bylo. Citoval jsi Podorlickou, ale my tady shodou okolností máme připravenou z roku malinko zpátky, takže teď je prostor, pustíme si novodový závod. Thank you.
Děkuji Lubošovi, že se mě tak skvěle zhostil a kladl jim perfektní otázky. Děkuji vám za to, že jste tady vytvořili parádní atmosféru. Nečekali jsme, že vás přijde tolik, tak snad jste se moc nemačkali a užili si to. A potom děkuji Ledeckému pivovaru za to, že nám tady umožnil tuhle akci pořádat. Doufám, že jste ho podpořili a ještě podpoříte mnoha vypitými půl litry Ledeckého piva. No a všechny, kteří mají rádi cestovatelské příhody, bych jménem pivovaru rád pozval 18. března na povídání místních pivovarníků o putování po transsibiřském magistrále. Takže když nebudete mít nic lepšího v plánu, tak určitě vyražte sem, opět tu bude pivo, opět tu budou párky, opět tu bude skvělá zábava. Děkuji vám mnohokrát, že jste přišli a bavte se.